vítám vás u dnešního rozhovoru a děkuji za nádherný začátek. Jak jste ocenění přijal? Ocenění mě překvapilo a samozřejmě udělalo radost, jelikož ocenění udělují hudebníci. Co to pro vás znamená do dalších let? Pořád pracovat, protože tady vedu mládežnický swing band, takže tam ty práce je dost a je co dělat. Jak se vám líbil pondělní koncert? Koncert se mi líbil, samozřejmě Big Band znám dlouho a myslím, že teďka pod vedením Jirky Pavlíka, že je v dobrých rukou a ocenil bych teda, samozřejmě jako každý Big Band má důležitého prvního hráče na trumpetu, tak výkon Radka Cirmana. Ale výkon všech, nejenom Radka Fale, ale Radek opravdu skvělý trumpetista. Vzpomenete si na svoje hudební začátky? Ano, vzpomenu si na svoje začátky. Začal jsem na hudební škole, kde teď učím, takže já jsem začínal úplně v té třídě, kde já teď učím ostatní děti. A bylo to někdy v 70. letech minulého století. Dokážete vyjmenovat kapely, ve kterých jste hrál? To bych asi dokázal. Hrál jsem, když to vem úplně od mládí, tak v Karlových Varech v posádkové hudbě. Tam jsem hrál ve Varieté, v Karlových Varech Varieté Orfeum, tehdy ještě. A potom jsem přišel tady do Hradce, studoval jsem konzervatoř a hrál jsem ve Filharmonii Hradec Králové. A přitom jsem působil ještě v kontrabandu Milana Svobody, ve spoustě tady hradeckých kapel. Takže jako asi to jmenovat všechno nemá smysl, ale jednu bych jmenoval kapela Jiřího Hasala. Vlastně tím prošli všichni. Měl jste také svoji kapelu? Svoji kapelu jsem měl a mám pořád, tak to bylo online session kapela. Potom to byla kapela Little Company. Těch kapel je víc, no, ale tohle byly takové dvě, které se opravdu zajímaly o jazz, nebo to se týkalo jazzu. Měl jste nějaký muzikantský vzor? No samozřejmě. Vzoru bylo hodně. Tak jako já hraju na trumpetu, tak samozřejmě Kuberná, Týfa, Václav Král, Zdeněk Zahálka, který byl zrovna přítomen tady na tom koncertě. A tam je úžasný, že v jeho věku on vlastně hraje ještě první trumpetu v Big Bandu Ferdinanda Havlíka. Takže to mě udělá radost, jelikož jsme se dlouho neviděli. Dokážete říct si několik jmen významných muzikantů, které jste potkal a s kterými jste byl třeba kamarád? No to dokážu, tak jako, že těch je hodně těch muzikantů samozřejmě za tu praxi, tak kamarádi jsme snad všichni, no. Ale tak za všechny můžu jmenovat, jako můj blízký kamarád je trumpetista Laco Déči, že Vajco Déči, jeho syn taky samozřejmě, nebo celá Celula. A z těch ostatních prostě Milan Svoboda samozřejmě, u něj jsem hrál v kapele, čeho jsem si hodně vážil, protože jsem byl mladý a hodně jsem se tam naučil. No a pak různě prostě, ježiš, těch muzikantů je do dneška moc, jako. Dobře. A jaký je nyní váš pracovní den? No nyní je můj pracovní den, že buď učím, nebo aranžuju, anebo hraju, nebo diriguju. Teď se ptám, kam uložíte tento krásný křišťál doma, ve své chaloupce nebo ve svém bytě? Tak máme doma, moje děti jako obě jsou hudebníci, takže máme takovou zkušebnu, tak tam si to dáme. Kdybyste měl navrhnout nějakého svého kamaráda nebo vynikajícího muzikanta na vyznamenání osobnost hradeckého swingu 2025, kdo by to byl? No tak 2025, jak mě bylo řečeno, nejde jenom o muzikanty, a že jde o lidi, kteří udělají hodně pro hudbu. A to si myslím, že v Hradci je velmi významný fotograf Patrik Marek. Takže ten, protože pro hudbu dělal tolik dokumentace, jako asi nikdo tady. Dobře, děkuju za rozhovor. Prosím.